Můj host pracuje u filmu přes 30 let. Kdybyste si zadali jeho jméno, tak vám vyběhnou takové filmy jako Postrništi, Bos, Jan Palach, Hlídač číslo 47 a nebo i Rumburak. Václav Tomšovský trénuje zvířata pro film, tak vás tady vítám ve studiu. Dobrý den. Dobrý den, Lucie. Kromě koní trénujete do filmu reklam, televize, prakticky všechna zvířata, která si filmaři vymyslí. A teď dovolte citovat. Nejhůř to jde s ovcí. Dostat někam, kam nechce, je umění. Triky ale neprozradím, vždycky to jde po dobrém. To je fakt, ovce to nejhorší zvíře, které jste kdy cvičil, Václav. E, takhle to jsem si myslel ještě nedávno. Vlastně, než mi to vyvrátila má kolegyně, kterou chci pozdravit, ahoj, Lenko. E, Lenka Ničová, která e, na své farmě mi ukázala, že se dají ovce vychovat tak krásně, že se s nimi dá spolupracovat. Já jsem akorát na to neměl čas a podmínky. No, takže vy jste potřeboval tu ovci někam natlačit a ona nešla, jo? Ta Lenky ano. A nedá se to zvíře prostě vzít a někam odnést? Ne? Samozřejmě, že se dá, ale jako takhle to nefunguje, to zvíře nesmí být ve stresu, nesmí mít ani vidět, že se bojí, musí vědět, že je v pohodě a e, pak, když si pan režisér řekne, že teda ta obce přijde sem, tam si čuchne, tamhle odejde, e, tak to tak musí být, protože šéf je šéf. Šéf je šéf. Je nějaké zvíře, které je fakt nevycvičitelné? Kdy si někdo vymyslel třeba nějakou reklamu, zadal vám a vy jste to zkoušel, ale nepřišel jste na to, jak donutit krokodýla, aby snědl žábu nebo já, já nevím. Tak samozřejmě, že krokodýle asi nevysvíčíme, i když ho máme. Máte krokodíla? Mhm. Uh -huh. Já jsem s ním obdadoval svou manželku. No já bych, já bych jak manželku a dostat krokodýla. brala bych to jako vzkaz. Ne, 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 to byl vánoční dárek a myslím, že jsi měla radost, že si i přijala sama. Uh -huh. uh, ale samotně, že se zvířatama, jako jsou hadi, tam nepracuje s výcvikem, ale využíváme jejich přírodní schopností a protože dělám taky teroristiku, herpetologii už desítky let, tak vím zhruba, jak se zvíře v které situaci chovat a já nevím, to už jsem říkal tisíckrát, že u Karla Smička ve filmu byl nás nám, tam, štěla, tam štěla kobra, byla to uzavřená scéna a samozřejmě, že ta kobra netančí na zvuk píšťaly, protože všichni lidi jsou hluší, nemají vyvinutý sluchový orgán, ale vlastně to, jak roztáhne svoji kápy a začne tančit, je taková výhruška, jako pozor na mě, eh, podívej, jak jsem veliká, nech mě na pokoji, nebo tě kousnu. Mm -hmm. Já jsem si vždycky myslela, že ta kobra reaguje spíš na pohyb té píštěly, že to je ano, ta věc, ano, která... Samozřejmě, jenže já jsem samozřejmě místo píšťalky používal ruku v rukavici, ono je úplně jedno, s čím, tím, s čím máváte před tomu zvířátku před tím obličejem, protože Říkám, reaguje tím pohybem, takže pak to vypadá v té Indii nebo v nějakých těch azijských zemích, kde ty fakíři se předvádí na tržištích, že tam ty hadí tančí podle píštěly, tak vlastně reagují, jak se správně řekl, na pohyb té píštěly. Říká Václav Tomšovský, 30 let nebo přes 30 let, takže ví tím, že cvičí zvířata pro film a televizi pak, když se vám zdálo, že slyšíte k tomu ještě nějaké zvuky, které běžně do studia nepatří, tak je to proto, že vedle Václava Tomšovského sedí krasavec. Je to bak, bílý švýcarský ovčák, rok a půl starý a my tady dneska vlastně s bakem budeme slavit Mezinárodní den psu. Za 70% se ve filmech uplatňují psy, dneska je Mezinárodní den psů, takže máme co slavit. No to teda jo. Je, je to tak, 70% tak zhruba, plus, minus, jsou to psy, hlavně. Máte pravdu. Musí mít zvířecí herec i talent, nebo se u psů a obecně u zvířat o něčem takovém nedá mluvit? Stoprocentně musí mít talent, my si takový talent vybíráme a hlavně taky musí být způsobem exhibinista. No. Jsou psy, který se neradí předvádějí. A jsou psi, kteří chtějí být vidět a ukazují všechno, všechno, co umějí všude, i nevhodně. <laughs> a, a to taky... záleží od plemene, anebo skutečně je to je to, pejsek, je, od je to individuální, každý pes je úplně jiný, jako každý člověk je úplně jiný. Vy jste měl velikou hvězdu svého času, a to byl pes Pajda. A ten se podle mě dožil docela dost, dosti let. To máte pravdu, ta se dožila asi 16 let, byl to kříženec a e, získali jsme ji takovým prapodivným způsobem. E, při natáčení s panem režisérem troškou, myslím, že příce na Zemlina nebo něco takového, kolega viděl, jak paní táhne na prádelní šňůře pejska, pejsek se spouzel a říká, kam to zatáhnete, nebo říká, jak Heidi mu zastřelit. Ne. A on se zarazil, říká, prosím vás, jako proč? Říká, nehlídá, krade vajíčka, je na já jedným mu zastřelit. A jemu ho bylo samozřejmě líto, tak se jí to snažil rozmluvit, a když se to rozmluvit, tak říká, tak já bych se odvázal. No, to bude za 300 korun. A kolega říká, počkejte, tak vy ho teď nechat zastřelit, a najednou pes je za 300 korun. Tu díru musel taky někdo vykopat. Takže Pajda se potom osvědčil jako... A Pajda už za dva měsíce hrála u Karla v Bylo nás pět, odtud má to jméno Pajda, protože <těk> <těk> patřila jednomu z těch, jed, jednomu z těch chlapců. A tam se začala rodit taková filmová hvězda, která pak neskázala skoro žádné pohádce a byla úplně bezvedná. A my jsme vlastně typově od té doby už vystřídali e, tři podobné psy, protože když nás teda Pajda opustila, tak e, poptávka po takovým ročepičném pískovi e, byla furt, tak jsme si vzali z, zase z útulku, za který se jmenoval Pídia, Pajda Pídia, aby se na to moc nepletlo. <laughs> A byli si teda velice podobní. A ten točil makřim, e, samozřejmě taky v mnoha pohádkách, protože ty bohárky, ty jsou naše, které máme hrozně rádi, ale e, taky třeba v seriálu Doktor Martin, kde byl vlastně pes, e, který tam usurpoval pana Donutila a snažil se mu vnutit a pan Donutil jako lékař tam nechtěl. A protože pan Donutil je vynikající herec, tak tomu se dával jasně pozor. Ne v zákulisí, ale na scéně mu dával jasně nebo, že ho nechce a, to, co měl v roli, to hrál. Pes nepochopil, že to je její role, že pan Donutil není ve skutečnosti takhle zlej a začal se ho bát a pak ta spolupráce byla děsná. Bylo to těžké. No na to jsem se chtěla zeptat. Když potřebuju psa, který mi v jednom záběru přinese noviny, papuče a pak za sebou zavře dveře, vy už takového máte? A nebo vezmete Píďu a ještě ho naučíte nějaké nové věci? No samozřejmě, že to musíme naučit. E ale třeba když se vrátím k takovým služitým věcem, tak eh, pan režisor Balajka, dej mu pambu lehkou, zlobu, už není mi známy, eh, když si točil věc, která se mě jmenovala Psí kus, a tam jsme vlastně půl roku schránili zvíře, který mělo takových věci, jako že veme do, do huby šroubová, kdo rádio a podobné věci. Hmm. Eh, pořád jsme se nemohli dohodnout, jak typově, eh, tak, aby vlastně to zvíře to všechno udělalo a byl jsem z toho už nešťastný, viděl jsem desítky psů a projel jsem celou republiku. A jednou jsem si vzal do televize psa mé, man mé manželky, Bíted Koli Alviho. A Rydž se přišel a říká, ty vole, to je vol. To je ten pes, to je ten, pes. <laughs> ten pes. mi ležel x -le pod nohama u stolu. Já jsem nevěděl, že ho mám doma, a ten nám to všechno odehrál. – I s tím šroubovákem a, to zvládl. – s tím, s tím nejenom s tím šroubovákem. E, e, dokonce jeho role byla tak důležitá, e, že v tom filmu Příkusy, nebo Příkus, e, byl mezi herci úplně na prvním místě před ostatníma hereckými hvězdami. Kdybyste chtěli dneska něco slavit a nenašli jste důvod, můžete slavit Mezinárodní den psů. My ho slavíme s Václavem Tomšovským. Cvičí zvířata pro film více než 30 let. Ve studiu je s námi jeho bílý švýcarský ovčák Bak, kdybyste slyšeli nějaké zvuky, které normálně do studia nepatří. Pojďme teď k vaší velké hvězdě aktuálně. Je to zlatý retriever, který, který ve filmu nebo v seriálu Temný kraj se jmenuje Egon teď ho diváci zase od tohoto týdne uvidí. Zajímá mě, jak moc se ten herec, v tomto případě Lukáš Vaculík, musí naučit soužití s tímhle psem, než vůbec jdou na plat. Tak myslím, že jsme měli opět štěstí, protože tady na tom place u Jitky Bartu se setkali dva herečky nejové. Lukáš Vaculík. A Egon. A Egon, <laughs> civilní Tobíáš Novák. Pardon, váš pes se jmenuje Tobiáš Novák? Uh, on není náš, on je Nováků, jmenuje se Tobiáš, to je křesní <laughs> jméno a příjmení je Novák po rodičích v uvozovkách. Rozumím, ano. Takže Tobíáš Novák, pardon, a to Tobíáš Novák hrál i v té první sérii Temného kraje? v té první sérii, dokonce jsme museli podepsat, že ho budeme střežit jako oko v že se mu něco nestane do té druhé série. Takže asi jako neměl dělat rizikové věci, jako skákat padákem a tyhle ty věci teď asi samozřejmě dělám ale prostě museli jsme na ní dávat velkýho bacha, aby tam ten rok vydržel bez poškození a mohl nám hrát dál. No a dobře, jakým způsobem, vy jste mluvil o padlu Donutilovi, že si s tím psem úplně nesedli v doktoru Martinovi, jakým způsobem se Lukáš Vaculík a Egon zžili tak, aby, přece to není možné, aby hned na první klapku ten pes udělal to, co po něm ten herec, kterého nikdy neviděl, chce. Tak no, tak zaprvé se několikrát před natáčením setkali, to je nutné, pakliže mají spolupracovat další čas spolu a má to fungovat. A za druhé, oba dva jsou velice empatičtí. E, opravdu sedli si. Někdy teda funguje ten pes a ten herec si sedli a vlastně nepoznáte, že mu nepatří. Mm. E, co když to nefunguje? Co když ten pes a herec nebo jakékoliv zvíře a herec si prostě nesednou? E, tak musíme... Mění zvíře v horším případě herce. <laughs> ne, to, se, to se ještě nestalo. Samozřejmě ani to je zase hloupý žert. Musíme opravdu najít takové zvíře, které je schopné s tím člověkem fungovat. Někdy je to obtížné, ale většina herců má kladný vztah ke zvířatům. I když náhodou také se nám stalo, že to právě řeknu, to byl zase s tou pajdou jeden z těch chlapců. V uh, bylo nás pět? Byl měla pajda tři, tak první natáčecí den a on se jí hrozně bál. A já mu říkám, člověče, ty nemáš doma žádný zvířátko? Ne, nemám. já říkám, vůbec žádný. se hmm, střednice má želvu. <laughs> a byl problém na světě, já šel jsem za Karlem s a říkám, Karle, prosím tě, tady tohleto. A král říká, hele, jako ten pes se to musí naučit a ten kluk se to musí naučit taky, protože ten kluk je tak úžasně typový a tak šikovný, že já tady nikoho jiného mít prostě nemůžu. No tak jsme na tom pracovali, ale zase kluk jako dítě byl velice tvárný a začal se chovat úplně normálně a šlo to. Byl jste někdy rád, že máte u filmu na starosti v uvozovkách jen zvířata a ne opravdové herce? A teď nemusíme nikoho jmenovat, ale můžeme třeba být konkrétní v nějaké situaci, kdy herec měl maníru a zvířené? Uh, já s většinou hercí, herců, které vycházím a jejich práci se velice vážím, a to teďka ne, že bych jim chtěl nějak extra lichotit, protože říkám, dělám to mnoho let a podcastu, desítky lidí, každý jsme jiný, někdo vám sedne, někdo ne, ale většinou většinou to funguje vzájemně. <laughs> Říká Václav Tomšovský, zatímco jeho bílý švýcarský ovčák mi tady dělá společnost, takže jestli slyšíte nějaké funění do mikrofonu, nejsem to já. Je to bak. S velikou radostí mi tady okusuje sluchátka. Mě to nevadí, Václav, mě to nevadí. To je v pořádku, aspoň se lidé na webkameře mají na co dívat. <laughs> My jsme celou dobu mluvili o psech. Dneska je Mezinárodní den, ale říká se, že podobně inteligentní jsou třeba prasata. Vy jste se po měsících čtyřech prý tak zamiloval do divočáka, že jste ho nechtěl vracet. To bylo to prasátko z reklamy, já nemusím, já už ho vidím. Ne, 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 tak s touhletou reklamou bohužel nemáme vůbec nic společného. E to, že se člověk zamlňuje do prase, to vůbec jako není žádný problém. Prase nám je jako člověku velice příbuzné. Když teda nebudu o tom mluvit, že má velice podobné vnitřní orgány, tak musím říct, že je možná i než já. Jak to víte? Protože když jsme eh, dělali s, s, s anglickou kamerou, do takových slienc, eh, v divadle... Archa. Ano, divoře Archa, ne, ne, nepletu se, tak e, tam představení s e, jsem člověkem hrálo prasátko, který mělo reagovat na anglický text. A já, protože jsem angličtinu nedotčen, až jsem se snažil, ale ruština mi docela jde. No, Pochopitelně. No, e, tak... E, jsem měl vždycky problém na tu narážku v angličtině, že tam prase mělo vyhnout na její a přidat se k pánu bohu. Takže za mnou musel stát asistent, který do mě vždycky strčil. Ž že zní a, angličtina. A vy jste pak ano, strčil do prasete a prase vyběhlo. Ano, a po třech dnech prase běhl samodobně podat cokoliv. <laughs> um, říká se, že těžko vycvičitelná zvířata jsou slepice. A já vím, že vy jste měl šampionku v babě z ledu. Jak je možné vycvičit zvíře, o kterém se říká, že má vteřinovou paměť? Tak to není vůbec pravda, ale vemte si to. Sokolnictví to je obor a způsob lovu, kterým, si, kterým se lidé zabývají stovky a stovky let. a, Pardon, a na stejných bázích jako vycvičím sokol a vycvičím slepici? Samozřejmě. Děláte si legraci? nedělám, ta slepice mi lítala na pár betlů na ruku, pro, kousek, pro, pro, trochu zrní stejně jako ten sokol mi tam letí, pro kousek masa. Je to všechno v té hmotné zainteresovanosti. Setkal jste se někdy s předpoklady, které se nedají splnit, že někdo si vymyslel fakt nějaké zvíře nebo nějaký kousek, který nešel, ať už do filmu, do reklamy nebo tak? Ano, v jednom seriálu, myslím, že se to jmenuval, že to byl poslední seriál Karla Smyčka, jmenoval se špačky v síti času, Scénárista napsal, že jde Bílý pudlík a udělá Salto, jak když udělá jako a udělá Salto vpřed, uh -huh. nebo dokonce, dokonce několik těch salt, tak. Takového jsme opravdu nenašli. <laughs> a přitom pudly jsou nejsnáze trénovatelnější psy na světě, je to tak? Tvrdí se to, já říkám, že je to individuální, taky se tvrdí, že nejinteligentnější a nejsnáze, trénovatelnější psy jsou border collie, což je momentálně asi pravda, když se podíváte, kdo jezdí po těch závodech. Na druhou stranu, jenom mistrovství světa, závodí pudlici a závodí šelty. A a funguje to. A funguje to e, taky. Vy jste řekl o té slepici, kterou jste vycvičil stejně jako sokola, že to zvíře pro jídlo udělá vlastně cokoliv. Kde je rozdíl mezi poslušností a inteligencí? Dá se tak takhle jako rozlišovat? E, zvířata mě každý den překvapují tím, jak jsou inteligentní. My si ve své nabubřelé na myšlenosti myslíme, že jsme ten vrchol a že jsme ty úžasní. No, ale jde vrchol evoluce, ne <laughs> Ale e, když se podíváte kolem sebe, tak ty zvířata fungují prostě tak, aby přežili stejně jako my a my jim akorát nerozumíme. <laughs> Nějaký příklad toho, kdy váš svěřenec se jevil být inteligentnější než okolí? E, tak už jsem říkal o tom praseti, který se naučil anglicky než já. E, Teď nedávno, je to pár dnů, mě překvapila naše kuna domácí, která je to kuna skalní, kterou, mu, kterou jsem dostal od svého syna, který vede u tulek, bolně žijící v Tam přesně jako někdo nalezené mládě, opuštěné. A my jsme si ji s mojí dcerou vzali, vychovali jsme si ji hezky na flašce. E ze zvíře se stal se tyran, jako, ale úžasný, je to příšerný kašpar. A například... Já jsem kvůli němu musel začít mi kliky, protože jsem nevěděl, jak to, jak to, že celý barák je ráno ode, odevěřený, teda mimo, mimo zámku, kde byl zamčeno na, na zámek. A pak jsem zjistil, že ta kuna... ve stáří dvou měsíců se naučila perfektně otevřít všechny dveře i všechny okna. No má kličku já, si já jsem, mi já jsem u toho nachytil, nachytil teda, natočil, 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 jsem jí na telefon, takže pak, když jsem nechtěl, aby pouštěla kuchyni, kde bydla s kočkama, tak jsem začal vyndovat kliku. No, už to soužití kuna kočka mě připadá takové poměrně zvláštní. No, kuna kočka, ale kuna kočka a pes. E, tak já... a co všechno doma máte, Václav? Jež už dlouho nepočítal, ale... E, ale... Ne, tak co je v domě a co je venku? Tak e, venku jsou, já nevím, slepice, e, nějaký dravý ptáci, krkavec, e, velcí při přes léto. Mm -hmm. e, Zimněné, to jako je jako já nejsem přízně z toho, jako mít, ten to asi vydrží, jako korto na trošvícech očák, ale mě si nějak líto, tak ti beru dovnitř. Nic, nicméně byl jsem svědkem toho, že se pes mé dcery, bostonský teriér a tak u a lovili spolu slepici. <laughs> Takže... <laughs> <laughs> taková nesvodudá dvojka, ale to. fungovalo jim to, kdybych nezakročil tak chudá chlepice. Tak oni ulovili málem vaší šampionku hmm. z báby z ledu. Řekněte mi, o jednom zvířeti jsme nemluvili, to je opička. Čím menší opička, podle mé zkušenosti, tím větší potvora. Koušou, kradou, jsou zákeřné. Co vy a opice? máte pravdu, já jsem měl několik opic, teďka teda nemám, měl jsem několik, několik opic, vždycky to bylo opice, kterých jsem se ujel, který si někdo pořídil jako mládě. Ty mláďatka jsou úžasný, než začnou dospívat. Takže to máte opravdu, není to hračka. Je to primát, je to, zvíř, je to zvíře velice inteligentní, šikovný, všechno se mu hodí, hrozně šikovný ručičky. A vždycky začne bojovat o místě ve své tlupě, a protože ten, ta rodina je jeho tlupa, a to opět je celý život vlastně v boji, aby se dostala na vrchol, tak velice rychle pochopí, že když na koho si může co dovolit a koho kousne a kdo jí ustoupí. Takže začne tu, tu rodinu terorizovat. Takže takhle uh, se k mně dostávaly tyhle ty opice, které uh, byly uh, vlas, uh, vlastně poškozený, protože se dostali, uh, byly to vlastně zpropašované opice, jak se dřív pašovali v kapse úspaný a tak. Tak uh, tak to byly poškození mláďata, kteří hledali to svůj tlupu a lidi tomu nedokázali vyhovět a ne nevěděli se, jak se k ním chovat. Jste hodně pokousaný, poklovaný a tak? Prosím? Jestli jste hodně pokousaný, poklovaný a tak? No, tady jste se možná všimli, že mám trošičku poškozené pravé oko, že to mám jinou zorničku, tak to byly dva měsíce v nemocnici, mě přinesli z ochranné přírody bukáčka malého se zlomeným křídlem a protože jsem... Pardon, bukáček, malý, to je taková ta volavčička malá? To je taková mrněvá volavka, úplně já jsem to zapomněl vysvětlit, protože málo kdo to zná, protože on to není vzácný pták, ale žije tak s kterým způsobem života, že ho málo kdo zná, můžete to najít třeba na internetu do některého teatoře. A já jsem jí zpravil zlomené křídlo a po měsíci jsem jí šel pustit do, do, přírody a ta volavka se brání tím, že klove do očí. já jsem jí chtěl ukázat ještě svému malému synovi a jeho nové sestřičce, tak jsem jí tak měl na ruce, frajírek a teď jsem jim o tom zvířátku vyprávěl, teďka ho pozadě jde pustit k rybníku, do rákosí a já vám o něm se řeknu a říkám, a nedávejte k němu hlavičky, ať vás mohl by vás kolovnout do oka. Já dokud jsem na to koukal, eh, tak a koukal, tak bylo všechno v pořádku, já jsem přesně poznal, kdy chce co udělat. Ale syn se mě zeptal tatínku, a proč krově do očí? Já jsem mu odpověděl a podíval jsem se na ní v tom, tak zautočil. E, škola hrou, Komenský, to dítě už si v životě k vlakci nepřiblíží, protože <laughs> proto, proto, ten tak mi prorazil rohovku do čočku, utrhku čočku, z důhovky, projel s klipcem a zastav zastavil se před cítnicí. Václav... <laughs> Dva měsíce v nemocnici, dneska jezdím autem, skákal jsem padákem, dělám všechno jako normální člověk. Říká Václav Tomšovský. I takové je cvičení zvířat pro film. Tady píše Henry, rád bych se zeptal jako milovník a majitel dvou koček, kdo trénoval krásnou kočku v reklamě na bankovní produkty? Bohužel vám teď nedokážu odpovědět, to i reklamy znám, jsou úžasný, ale na druhou stranu se musel pochopit, že máme taky kočky, které, které, které jsou slavné, například... Moment, a to zvíře se prý nedá vytrénovat. Tady v... a... několik dokonce majitelů koček se na to ptá, zřejmě doma neuspěli. No, tak my jsme měli kocoura, který smrl Prcík, Prcík Tomeš, to jméno získal to jméno získal díky jeho, první, díky jeho prvnímu angažmá a to bylo ve Švandově divadle v malé černé irské komedii Poručík než moru, kde opravdu vystupoval Prcík Tomeš co by stěžení postava měl tam sice pouze pětiminutovou roli ale samostatnou, kterou zvládal e, pět let e, každý měsíc několikrát jezdili jsme i, e, jezdili jsme i po zájdech z, zahraničí a zkazil to jednou. Já vím, ale řekněte mi, jak. Vy jste řekl, že to jídlo je všemocné, že slepici vycvičíte stejně jako sokola. Sokočka? Ta je nevycvičitelná, ta si dělá, co chce? Nedělá. E, takhle neříkám, že každá. Jako Já jsem řekl, že náš je jeden ze. E, musím. <laughs> musím, říct, jako, že, e, mus, musím říct, že. Můžete přestat to. Musím říct, že když se vzpomenu, e, jak moje manželka připravila zhruba 20 koček e, do. Pohádky eh, sedmi do krkavců u Alice Nellis, eh, mm -hmm. které tam šly lesem, asi 100 metrů, možná 200 metrů trasu za, za Maratou i sebou tak klobouk dolů, jako ty lidi, co tam byli okolo, vůbec nevěděli, co sledují, protože jim to připadlo normální, ono to fungovalo. Ono to fungovalo a když vám něco funguje, tak je to normální a první den vám lidi zatleskají, za 14 dní vám řeknou, to každý blbec ví, že ten krkové slítá. za tři neděli, když ten krkové ulítne, tak řeknou, má, umíš prd. <laughs> <laughs> Takže jako, ona je tu práce nevděčná, tak tenkrát mi říkali, že si nikdo neuvědomuje, co teďka viděl, co, tam, co, moje, manželka, co moje, manželka, dokázala a e, produkce říkala, no, tak jako vy jste drazí, to máme tady stále, tolik, tolik, peněz, nikdo se neuvědomuje, protože manželka to připravila půl roku. Jo, rozumím. No a e, takže zítra už kočky posíláme na Prahu, a tady v té chalupce čarodějnice budou kočky z útulku. A my jsme říkali, takhle to nebude fungovat, protože ty kočky budou ve stresu. Nejenom, že vás tady můžou pokousat, poškrávat, ale ve se schovají, někam zalézou, počurují se, pokakají se strachy. Nebude to fungovat. Prosím vás, vy si hrajete na nějaký odborníky. Dělali jsme s tou produkcí poprvé, od té doby s nimi děláme furt. Rozumím. Poslali, Došlo na vaše slova. poslali, poslali kočku, do, naše kočky do Prahy, Eh, druhý den přišly kočky ze slovenského útulku, na naše slova došlo. Eh, Alice Nelis, ač velice klidná, tak zrušila natáčecí den. Eh, slovenská produkce přišla a říká, prosím vás, můžete zajet pro ty kočky do Prahy a my jsme řekli, jako nemůžeme, protože tady připravujeme krkevce na, na zítřek, a nehledně na to, že jsou všichni vedrá, těm kočkám to nedělá dobře Jez, jezdit v těchto, tě, teplotách. My pro ně pošleme auto s klimatizací, prosím vás. No a naše kočky se vrátily. Říká Václav Tomšovský, odborný poradce výcviku zvířat pro film. Děkuji za příjemně strávenou hodinu, e, za všechny vaše zkušenosti. Doufám, že jsme spolu nemluvili naposled a až se vám a vašim zvířatům daří. Ježi, moc děkuji, ono to uběhlo nějak rychle. Velmi rychle, no. Škoda. Tak příště. <laughs> tak jo, budu se těšit. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezké pondělí. Parádní celý týden, poslední nový. Ať se daří i vám.